Čauky klokani, takže dneska vás provedeme naším celým dnem na soustřední protivnici nad jezerou a právě jdeme na halu a čeká nás první trénink kompenzační a potom máme rovnou trénink v hale, kde budeme trénovat nějaké herní části. Takže právě nám skončil halový trénink a teď nás čeká jenom oběd a pak polední klid. Ok, jak byste zhodnotili trénink? Moc mi to bavilo, bylo to super. Právě jdeme z haly na oběd a cesta z haly trvá cca 15 minut. Dobrou chuť! Dobrou chuť. Takže máme po obědě, jsme se všechny umyli a teď nás čeká hodinový odpočinek před dalším programem, co bude workshop na team learning, něco takový způsob, které Verča Mandíková a moje spolubydlící. Takže právě nám skončil týmový workshop, tak máme asi půl hodinku na to se připravit a budeme běhat a potom nás čeká druhý halový trénink. Takže výkus byl nakonec jenom něco přes 2,5 km, takže to bylo v pohodě. A teď jsme zase na cestě na halu, o 5 km navíc. Na halový trénink. Přesně tak. Ale musíš... Máme večeři, ale ještě se stavujeme v Tesku na nějaké dobroty, ale zdravé. Takže tak, jedině zdravé. K večeři máme dneska špagety. Holky, jaký to bylo? Takže? A jedeme, jo? Pojďte. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm! Jak jste mohli právě vidět, tak náš tým bílých vyhrál. Ano. A teď nás čeká druhá večeře. A potom ledový sud. Říkal bych, že je to trošku sudě. Jaký to je? Ne, je to v pohodě. Takže to je všechno z našeho dne v Rokytnici. Mějte se krásně, makejte a čauky!